Dámy a pánové, hráči a hráčky, společně s Violet vás tady vítáme u mého třetího uživatelského videa na server sofi.cz. Tentokrát je to hra Velvet Assassin. A kdože je to Violet? Tato překrásná dáma, na kterou je právě teď záběr, bohužel je tak trošku v komatu, takže to není úplně ideální pozorovací objekt v tuto chvíli, ale každopádně ve hře samotné už je poměrně naživu a ač tato poznámka byla dosti infantilní, nejedná se o žádnou hru s pornografickým podtextem. Toto je hra Velvet Assassin, tedy v samotném, v překladu do češtiny je to sametový vrah. Je to střílečka ze třetí osoby, ale spíš než střílečka bychom asi řekli stealth akce ze třetí osoby, přestože můžeme používat i střelných zbraní. A já, abych se do toho dál nezamotával, tak se pustíme rovnou dál do kampaně. Tady už máme Violet dokonce oblečenou, je to tak, skutečně naše hlavní postava je žena, což se mně osobně moc líbí, já jsem na to trošku, jak bych to tak řekl, ulítlý, dejme tomu. A osobně se mi to moc líbí a samotná Violet se mi docela líbí a hra je pochopitelně velice, velice zajímavá. To je vlastně důvod, proč jsem si ji vybral. Momentálně mám pocit, že je dokonce ve slevě na Steamu a stojí asi 1,5 eura. Pokud již toto video nestihne slevu, popřípadě vy nestihnete video, tak bude hra stát 5 euro, což i přesto není nějaká jako strašná cena, kterou byste nemohli překousnout, tedy alespoň doufám, je to asi v přepočtu 125 korun, záleží na kurzu, ale i přesto to není nic tak strašně strašného a na to, že má hra 61% na Steamu, tak je dost často ve slevě, takže přesně evidentně potřebují pár kopií té hry, se potřebují zbavit, což se jim i s vaší pomocí a se mnou doufejme bude dařit. A mohlo by se to konečně načíst, je to tak, výborně. Takže, toto je naše Violet. Ona teď nevypadá moc krásně, ač mám teda grafiku na docela vysoké detaily, ona je v nějakém si takovém zvláštním převleku, ale i přesto je docela pěkná a v ostatních misích musím uznat, že se mi líbí ještě víc. Sakra, co to děláš? To vypadá dost zvláštně. No nic, nebudeme to řešit. Otáhneme tu krabici tady k žebříku a vylezeme na ní a vylezeme po žebříku, výborně. Lezení po žebříku je díky bohu v takovýchto fleších, což znamená, že není potřeba koukat na celou sekvenci toho, jak Violet leze po žebříku. To by bylo takové dosti protivné, bychom asi mohli říct, a nepříliš záživné. Každopádně já jsem tuto sekvenci již před nějakou dobou prošel, je tomu už ale delší dobu, takže si asi všechno nebudu úplně přesně pamatovat. Tedy alespoň doufám. A uvidíme, jak moc čistě se mi podaří hru zahrát. Tak. Jo, takže tady nám bliká světlo. Pokud si jdete tak ve tmě, jsem naprosto neviditelný a prakticky nic se mi nemůže stát. Ovšem, pokud se já dostanu na světlo, tak budu dost rychle odhalen a poměrně brutálně penalizován, takže to bych rozhodně nerad ukazoval. Já se tady pokusím nějakým zázrakem obejít a vyřešit pokud možno tuto situaci potichu. Pravda, to se mi daří hodně málo kdy. Doufám, že tentokrát nebude ten pokus, kdy zemřu. Proč? Protože jakési savey, tedy uložení, se nacházejí strašně daleko od sebe. Ale až nekřesťansky daleko bychom mohli říci, tedy úplně nevím, proč bychom říkali nekřesťansky, ale skutečně velice daleko od sebe, což ve výsledku znamená, že musíme hru opravdu hodně daleko opakovat. Někteří tvrdí, že je to právě z toho důvodu, že je to port z konzole. Já se osobně spíše domnívám, že je to proto, aby se trochu zvýšila obtížnost. No a tady máme první zabití. Jak vidíte, je takové dosti efektní. Moc hezky to vypadá. Já vím, že to zní trošku sadisticky, možná trošku brutálně, ale i přesto mně se to prostě líbí. Dokonce během toho zabití se dá měnit trošku pohled tím, jak hýbete myší, což je další taková věc, která se mně moc líbí. A rozhodně ji jedině pozitivně hodnotím. Vzal jsem si klíč. Sakra, co se to stalo? Co to bylo za zvuk? Mě děsí ta muzika v této hře. To je něco šíleného. Doufám, že to nebylo nic vážného. No, každopádně. Tady jsou schody. Myslím, že po těch můžu normálně vylézt. Je tady něco za nimi. Ne, za schody nic není. Inu můžeme nahoru. No nic. Myslím, že můžeme pokračovat. Dobrý den, pane. Ježmar, on se něčeho lekl. To není dobré. Co udělám skrz klíčovou dírku, možná se vrátí. Ne? No, ale stálo by za to tam jít. To by byla škoda tam nechodit. Kde jsi? Pane.
Kde je? Velká výhoda třetí osoby, vidíte za roh. Jistě většina z vás ve hrách ze třetí osoby využívá této možnosti. Tady ve stínu se tady podívám. Tak otevřené dveře, naprosto nenápadné. A pícho. Ušní piercing, výborně. A můžeme pokračovat. Já tady úplně nevím, proč jsem ho knockoutoval, protože tady vůbec nic, co by mě mohlo zajímat, není. Takže to bylo takové spíše dosti zbytečné, bychom asi řekli. Tudy ne, tudy jsem přišel. Jo, výborně, můžu se dostat tudy. Tak proto jsem tu dělal Vesta, to se jedině hodí. Medkit nepotřebuji, mám plné životy, no takže jsme tady šli jenom pro Vestu, dobře. To bylo takové spíše dosti useless, bychom asi řekli, pokud bychom mluvili v anglicky. A můžeme se posunout dále. Já osobně úplně nevím, jak to tady dál pokračuje, už si to moc dobře nepamatuji, ale pamatuju si takový základní... Sakryš, co to... Já mě děsí ty zvuky, to je něco neuvěřitelného. Ta muzika v té hře opravdu vytváří takovou hodně... hodně dobrou atmosféru, to se mi na hře moc líbí. Že má výbornou muziku, ale je trošku nereálná. Procházet dveřmi, no úplně nevím. Každopádně, ta atmosféra je výborná. To je jedna z věcí, kterou hra prostě výborně zpracovala. Atmosféra. Na té se nedá prostě nic vytknout. Jste ve tmě, jste neviditelní, nenápadně se plížíte za německými hlídkami. My vás nespozorovali. To prostě geniální. Můžu tady projít, aniž byste mě viděli? Můžu. Excelentně. Tak, myslím, že vím, jak tady vyřeším tento problém. Tady tohoto pána a toho pána, co jde právě teďka mým směrem. Protože já nemůžu přes to sklo, protože by mě odhalili, ten zvuk je poměrně hlasitý a všechny to dost výrazně upozorní, takže to bych, pokud budete tuto hru hrát, rozhodně nedoporučoval. Ale, jak se zbavit dvou mušek na jednou ranou? Pán má, sakra, on má granát u sebe a já když ho odjistím, ten granát, co on má kolem pasu, tak on tam dojde, tam kde stojí teď, a exploduje a tím zabije i svého kamaráda. Aniž by jsem zbudil, no ono, zbudím nějakou pozornost, ale je přece jenom taková zajímavá věc, ty chlapce, kteří stojí ve dveřích vedle, to nijak neupozorní a úplně v klidu dále pokračují v konverzaci. Což by se dalo považovat za trošku zvláštní, ale tak... Ježiši, ne, chlape. No tak tohle se přesně nepovedlo, tohle jsem přesně nechtěl. Tak, takže děti, takhle se ta hra nehraje. Proč to vůbec takhle přelízám? No, to je jedno. Ubylo mi sice trochu životů, ale díky Vestě mi to nějak extrémně neublížilo. Máte něco u sebe? Nemáte, dobře. Takže dalo se to vyřešit čistě, já jsem to vyřešil pochopitelně tou horší cestou. Tak známe Whiteyho, takže to asi je docela logické. No a tím, že jsme tady tohleto zvedli, tak jsme zvedli ty krabice, které mě tam předtím tak obtěžovaly, nebo spíš obtěžovaly toho německého pána, který si na ně docela výrazně stěžoval. Ale myslím, že teď už bychom se tam měli dostat naprosto bez problémů. Teď nevím, ve kterém to bylo patře. To bylo tady? Jo, super. Posouváme se dál. Nějaké uloženíčko? Nebylo by? Třeba? Výborně. Díky bohu. Já jsem, bože můj, než se ta hra uloží, to je opravdu porod. A to hrajou na opravdu jednoduchou obtížnost. Ono jsou dvě obtížnosti, normál a agent, já pochopitelně hraju na normál, protože jsem začínajícím stealth hráčem. Já jsem vlastně taková ideální cílová skupina pro tuto hru. Proč? Tak za prvé, jsem začínající stealth hráč, což znamená, že tady je ta hra dost lineární. Vlastně jediné, co tady jde, je, že se naučíte plížit se kolem nepřátel. Vlastně všechny ty místnosti jsou, no místnosti, to se tak říct nedá. Všechna ta místa jsou dost stejná. Jsou naskriptovaná, vojáci, jeden až čtyři vojáků stále chodí dokola v jednom, zkrátka, okruhu na své patrole a stále se vrací na stejná místa, vy je zkrátka v jednu tu chvíli zastihnete, zlikvidujete, musíte ukrýt tělo, aby vás nenašel ten další. A to vás tahle hra výborně naučí. I kdybyste tu hru nedohráli celou, tak vás to připraví výborně na hry jako je Hitman nebo jakékoliv jiné náročnější stealth akce. Myslím, že to na to se ta hra opravdu výborně hodí. Tak, super. Otáhni to tělo, dělej do stínu. Bože, tohle bylo těsné. Ten pán mě skoro sporozoroval. Obecně velká výhoda hry je, že AI je dosti, neinteligentní, bychom asi ideálně použili výrazu.
A to je poměrně velká výhoda, protože nepřipadám si úplně neviditelný v tomto stínečku. Ale tak i přesto je to zábava, já bych úplně neřešil reálnost této hry, spíše to, jak vás baví, což je tedy hlavní věc, která by vás hra měla, a to tedy bavit, to myslím, že výborně splňuje. A krásně, krásně. Tak, zlikvidovaný pán. Jak vidíte, technika ušní piercing má Violet poměrně ráda. To jsem ještě neřekl, naše hlavní postava se jmenuje Violet. Je dokonce inspirovaná skutečnou... Oh, tak to bylo pěkně brutální. Inspirovaná skutečnou postavou, tedy paní Violet Sabo, což byla Polka, která ovšem za druhé světové války sabotovala německé zahraniční spoje. Říká se tomu tak? Asi ano. Zkrátka německé železnice a německé palivové jakési sklady. Za druhé světové války ve Francii byla tam vyslaná britskými, Ježíši Kriste, britskou špionážní službou. Ty jsi mě nevšiml, jo, chlape. To jsi teda pěkně blbej. Ajajajaj, myslím, že se mě všiml ten druhý pán. To není dobré. A mám už jenom dva náboje. To je hodně špatné, to je velice špatné. Takže takhle se ta hra nehraje, já si tak trošku, jak říkám, já si tu hru úplně nepamatuju. Takže, bože, tohle jsem skutečně nechtěl dělat, takhle přesně se ta hra nehraje. A ještě více tak hrát nebude, když si vezmete flare gun, tedy světlici se tomu říká, česky, asi ano. Doufám, že tomu tak je, sebereme dopis. A získali jsme Upgrading Star. Co je Upgrading Star? Můžeme si tak zlepšovat naší postavu. Já v tuhle chvíli asi zlepšuji pouze stealth, protože nám mi to umožňuje rychlejší pohybování se při plížení. A upřímně jsem to asi nalezl nejúčinnějším upgradem v této hře vůbec. Tyto dveře se otevřít nedají, takže opět máme jedinou cestu, a to tady vrátit se. No, těžko říct, jak moc je to praktické. Ale věřte tomu nebo ne, skutečně to k něčemu bude. Ale mám dosti málo životů a dokonce už nemám ani vestu, takže bych asi měl pomalu někde sebrat nějaký medkit, kterých je na mapě poměrně dost, ale za každé tiché zabití dokonce získáte trošku životů a není jich zas tak málo. Pokud provedete tak 3-4 tiché zabití, tak získáte poměrně dost těch životů, což se mi líbí. No tak les, crawl, Ježiši Maria. Nějak se mi zabugovala moje Violet a tím asi naznačuje, že už bychom měli skončit. Je tomu tak. Dámy a pánové, toto bylo video na hru Velvet Assassin, tedy sametový vrah, spíš v našem případě vražetkyně. Serious výraz. No nic, každopádně, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like, odebírejte kanál sofi.cz a já doufám, že se uvidíme i u dalších videí na tomto výborném a úžasném serveru. Děkuji, já jsem Lvajty a naschledanou.